Krásný den, milí diváci. S velkou radostí vítám ve studiu Jana Kroču, úžasného historika a průvodce krajinou nebo po krajině. Ahoj, buď u nás vítán. Alžběto, díky moc za pozvání. Moc rádo se stalo a obzvlášť ohledně dnešního tématu. Dnešní téma je karma národů. A to si myslím, že nás všechny velmi bude zajímat. Protože se to nás všech týká, že jo? Nejenom našeho národa, vlastně i karma kontinentů, těch národů, který se zhlukují na tom kontinentu. Jsem na to moc vědavá a moc se těším. Teď ale čím začneme? Těch národů je tolik jako nad kontinentů. Takhle, my se dneska nebudeme probírat úplně každý národ jeden vedle druhého. To bychom ale... byli až do rána, viď? Asi tak. A možná by to nebylo vždycky radostné povídání. Ale můžeme se podívat třeba na téma koronaviru. Protože říká se, že i koronavirus zasahuje jednotlivé národy různým způsobem a vlastně vede je k tomu, aby se dostali jako k nějakému léčení té své vlastní minulosti. Takže z tohoto pohledu ten koronavirus nemusí být jenom jako vysloveně negativní záležitost, ale může být vlastně něco, co skutečně může na tom hlubším plánu vlastně léčit. Léčit tu hlubinou vrstvu. Já do dneška nezapomenu, když jsem měla povídání s Nádím, to jsou ti pánové, co čtou z palmových listů, tak on vyčet pro český národ, že letos bude mít opravdu velmi těžký rok, což má celá Evropa, že první polovina relativně dobrá, ale v druhé polovině tohoto roku bude mít nejvíc starostí a největší zátěž celé Evropy. A já jsem si tak říkala, jsem na to moc zvědavá a už se to naplňuje v podstatě. Momentálně vedem absolutní prvenství na počtu nakažených. Ale ono nejde o počet nakažených, ono jde o ty energie, kterých teď žijeme. Ta tíha toho. A říkal, že teda letos bude mít opravdu velmi těžký rok, zvlášť druhou polovinu roku. Příští rok už budeme, začneme jásat a budeme na tom líp a líp. A Evropa půjde teprve za náma na řadu. Zajímavý, že? Mm-hmm. Tak oni ty české země velmi často jako startovali ty procesy uvnitř Evropy. Můžeme si připomenout třeba husitské hnutí. Husitské hnutí vzniklo vlastně tady u nás. 30letá válka vznikla tady u nás. V podstatě i taková ta druhá světová válka, takový ty první větší konflikty, taky souvisely tady se středem Evropy. Takže někdy nás to nemusí těšit, ale ano. Astrologové říkají, že Praha i celé Čechy vlastně tvoří srdeční čakru Evropy. Pravda. To naše znamení lva, ve kterém se tady nacházíme, prostě odpovídá té srdeční čakře. Takže na starých rytinách a starých obrazech Evropy je velmi často právě Praha a Čechy malovány jako srdce. Ta Evropa je malována jako žena, jejíž hlavou je Španělsko a jejímž srdcem jsou Čechy. Takže to, co si my tady děláme, nám může připadat, že si hrabeme na našem vlastním písečku, ale ono to velmi často může mít právě ten přesah na tu celou Evropu. A ty trendy, které se odehrávají tady, potom mohou nějakým způsobem jako přeskočit a šířit se vlastně jako ty vlny na vodě vlastně dál. Čili většinou všechno vychází ze svého středu, že? Jasně. Zase na druhou stranu na sebe nemůžeme tedy koukat jako na jakýsi pupek Evropy. Samozřejmě jako nejsme jediné civilizační centrum v Evropě. To rozhodně ne. Zase nemůžeme na to koukat tímhletím pohledem. Mm-hmm. Já nejsem nějaký šovinista, který by si myslel, že jsou Češi jako lepší než ostatní národy nebo nějak nadřazené. To ne. Ale prostě neseme některé úkoly, které prostě mají třeba celoevropský dosah. Mm-hmm. Takže pokud si my první projdeme teď vlnou viru a k něčemu nás to třeba i určitým způsobem posune, tak je možné, že to může být jako nějakou inspirací pro ty další evropské státy. Mimochodem, jestli se můžu podívat do té mé oblíbené historie, tak skoro většina epidemií chodívala právě ve dvou vlnách. Vždycky se vracela. Ano. Ale po té druhé vlně už prakticky nikdy nepřicházela třetí vlna. Takže můžeme očekávat, že i tento virus, bez ohledu, jestli je nebo není uměle vyrobený, tak prostě projde dvakrát. A pak už nám dá snad, doufám, pokoj. Což neznamená, že se neobjeví nějaké jiné nepěkné výzvy. Ale to teď nebudeme vůbec jako předpovídat. Každopádně musíme si ještě teďkom, my to točíme v době, kdy vlastně začal říjen, kdy ta čísla třeba nejsou moc příznivá.
ale můžeme to prostě brát, takže pořád se ještě neděje nic tak úplně strašného. Souhlasím. Jenom bych připomněl, že v roce 1680 na mor tehdy vymřela skoro třetina Prahy. Takže tento virus, i když ho nějak nezlehčuju, tak si myslím, že zdaleka nepatří mezi ty nejhorší rány, které tady kdy přes to naše území prostě prošly. Tak byly morové rány, kdy se vymřela třetina Evropy. Taky, ano, je to tak. Obzvlášť v tom středověku to bylo nejtěžší. Ale prosím tě, teď se vrátíme ke karmě národu, která se v posledních letech skloňuje snad ve všech pádech, jelikož je spojována teda s přistěhovalci. A každý, když se děje něco jako náročného, těžkého, tak hledá nebo snaží se hledat příčinu. A těch příčin teda se našlo vícero. A na tom duchovním poli se mluvilo často teda o tom, že Evropa si teď odžívá svoji karmu z doby kolonizace. Jak to vidíš? No tak samozřejmě kolonizace, to je jako velký problém. To je taková velká kaňka, která spočívá na mnoha, převážně tedy západoevropských státech. To je skutečně jako určitý velký karmický. Těch přímořských, že? Ty byly přístavy. Jasně, no. Takže bohužel to je jako velké téma, které jehož jako plody vlastně ještě stále nějakým způsobem jakoby sklízíme. Protože kolonizace, kterou jak si zorganizovali evropské státy, ať už v Africe, v Asii, v podstatě na Latinské Americe, všude, tak tam docházelo jako skutečně k velké genocidě toho místního obyvatelstva. Jako zásadní genocidě. A do jisté míry vlastně to jako tam trvá pořád. Je mnoho zemí, kde pořád ještě jako čím máte bělejší kůži, více jste podobní Evropanovi, tak tím máte jako snazší život, lepší společenské postavení a podobně. A čím více vypadáte jako ten původní domorodec, tím máte složitější situaci. Ten nesmírně silný program, který se zaváděl během toho porobování si domorodců, kontinentu přímo, že? Ano, určitě. Oni, ti první kolonizátoři, potom brzo následovaní i misionáři, jako přijížděli s tím vědomím nadřazenosti. Že tím, že jsou křesťané, tak nad těmi v uvozovkách divochy a barbary mají prostě velkou převahu, že na jejich straně stojí Bůh. Proto řadu těch domorodých obyvatel nemilosrdně vyvraždili. Nebo se k ním prostě zachovali, nebo je vzali do otroctví, nebo se k ním prostě chovali opravdu způsobem, který je jako velmi nekřesťanský a žádné náboženství světa jako nedává právo se takhle chovat prostě k nějakým minověrcům, tak jak jsme se chovali my, nebo respektive naši západoevropští kamarádi. Honzo, prosím tě, co bylo dřív? Byly ekonomické zájmy si porobit místní obyvatele, nebo věří byly náboženské zájmy? Co já si pamatuju, tak Kryštof Kolumbus, vlastně ten návrat naspátek do Ameriky, ten byl z ekonomických zájmů, jelikož král a z královnou ho tam poslali, aby teda přivezli veškeré jejich bohatství, nebo aspoň informace o veškerém jejich bohatství. Takže byl říct ekonomický zájem 100%. Kolonizace, anebo náboženský zájem kolonizace? Ekonomický. Hmm. Rozhodně. Ona ta touha po tom zámořském cizokrajném zboží a po obrovských nalezištích zlata, stříbra, ta tady prostě byla. V prvé řadě to byla ta evropská dobyvačná povaha. No, jsou kultury, které si vystačí s tím žít na tom svém území a nejsou expanzivní. Jako smyslem nebo podstatou založením evropské civilizace je určitá expanzivnost. Ono je to do jisté míry v něčem dobře. Díky tomu Evropa vymyslela tolik vynálezů, prostě, jo, uměleckých děl a tak podobně. Není to jako špatně ve všem. Nicméně, co se týče toho přístupu, toho přezíravého přístupu k těm jiným kulturám, tak tam to samozřejmě určitě dobře nějakým způsobem nebylo. A ty plody vlastně se jako sklízí pořád. My na druhou stranu zase nemůžeme dneska třeba neřízenou migraci do Evropy ospravedlňovat tím, že jenom tím, jak si jako léčíme svoji karmu. To jsou, jo, my můžeme pro ty konkrétní národy, které jsme třeba jeden čas nějak vykořisťovali, pro ně můžeme udělat jako jiné věci, než to, že si je všechny pozveme sem k nám. To prostě, to sami moc dobře víme, že to nejde, že teď se ukazuje v těch výzkumech, že zhruba miliarda obyvatel této planety má cíl se někam přemístit, emigrovat. A nejlepší pro těch
bohatších států. Připomeňme, že naše Evropa má nějakých 650 milionů obyvatel a není připravená. A zničilo by, kdybychom chtěli přijmout prostě stejný počet třeba obyvatel, jako máme teď. To prostě bychom technicky ani jinak prostě nebyli schopni udělat. Nicméně my můžeme samozřejmě pro ty státy, které byly tou kolonizací nějakým způsobem poškozeny, lecos udělat, třeba na té hospodářské úrovni, na té vzdělostní úrovni a tak podobně. Jo, tam vlastně všude sídlí Evropané. To znamená, že Jižní Amerika je už španělská, Severní Amerika je zásadně anglická, no a Austrálie to samý a Nový Zéland v podstatě to samý. Tam ještě je pár Maorů, kteří, no ale v podstatě asi tam už není komu pomáhat, protože to jsou všechno v uvozovkách našinci z Evropy. Mm-hmm. Tak já myslím, že tady ty státy... Kde je Afrika? Ano. Když se ještě vrátíme k tomu, to je třeba k té Austrálii nebo k Severní Americe, tak, tak oni už jako velmi intenzivně samozřejmě jako pracují. Uvědomují si, že se k tomu domorodému obyvatelstvu nechovali jako tím správným způsobem a už jim to jako velmi jako nahrazují teď momentálně. A myslím si, že tam ten problém není. Podívejme se spíše do těch zemí toho třetího světa, do těch rozvojových zemí, kde to samozřejmě jako problém jako pořád nějakým způsobem je. Tady bych na druhou stranu řekl, že existují i různé historické práce, které upozorňují, že vlastně ne vždy to bylo tak, že ty země ty kolonie vykořisťovaly. Třeba speciálně třeba o německých koloniích je známo, že ti Němci do nich napumpovali v podstatě víc peněz, než si třeba z těch kolonií přivezli. Takže není to vždycky tak, že ty kolonie byly jenom o vykořisťování. Ale pokud se podíváme hlavně na tu první vlnu kolonizace, tak to bylo hlavně jenom tam přivízt co nejvíc drahých kovů. Jo, takže Španělé, Portugalci sem převezli tolik drahých kovů, že způsobili vlastně evropskou inflaci. A tím skoro okolností nám třeba uchovali Kutnou horu v té krásné podobě, jako je dnes, protože ten levný přísun stříbra ze zámoří způsobil to, že vlastně se přestala v Kutné hoře vyplácet těžba. Mm. To město se nám zakonzervovalo jako skanzen. Mm. A díky tomu máme třeba dneska tak jako krásně zachovalé a zapsané v UNESCO. Ale to jsem odbočil teda od toho tématu, že samozřejmě hodně evropských národů jako nese určitou vinu. Mimochodem asi největší genocidu, co se tak dneska říká, třeba způsobili Belgičani skoro okolností v Kongu, kde prostě pozabíjeli několik milionů místních obyvatel. Že? Pro co? Pro zlato? Nebo ano, tam Kongo bylo vždycky jako velkým zdrojem jako nerostných surovin a vzácných dřev a všeho možného. A když to obyvatelstvo se nějak zbouřilo a nechtělo spolupracovat, no, tak to tam prostě vzali. Tak to vzali jako ve velkém. Jo. Takže ona ta kolonizace se taky měnila. Že? Pak už třeba v tom 19. století už byla mírnější, v tom 20. století už to bylo opravdu spíš třeba o té pomoci. Jo, která zase šla zpátky, nicméně asi v mnoha případech nedokáže, ani náhodou nedokáže nahradit ty škody, které jsme tam způsobili. A to nejenom na té hmotné úrovni, ale právě i na té spirituální úrovni. No to je právě nejvíc. Ano, protože my jsme vzali mnoha těm domorodcům jako hodně jejich kultury. Jejich kořeny přímo. Vnutili jsme jim prostě náboženství, které pro ně jako nebylo jako příjemné. Velmi často z toho vznikly takové jako různé jako zajímavé směsky, které dneska mohou působit jo, na půl indiánské, na půl katolické prostě. Nicméně pořád existuje mnoho zemí, ve kterých jako neexistuje úplná náboženská svoboda a kde pořád ti vyznavači těch původních starých kultů stojí úplně na okraji společnosti. To je třeba případ Latinské Ameriky. Tam je to jako hodně citelné a tam pořád ještě vlastně takové ty mocensko-ekonomické struktury, které jsou spojeny, ať už třeba s katolicismem nebo s některými evangelickými směry, vlastně jsou propojeny s vládou a nějakým způsobem tam ovládají jako všechny ty důležité záležitosti. Takže je tady co napravovat a je to hlavně asi úkolem tady těchto národů, aby se na tom zapracovali sami. Tady musím říct, že my Češi jsme vlastně nikdy jako pořádné kolonie neměli. Ale chtěli jsme je v tom roce 1918. Jo. Až takhle pozdě, a to už všechno bylo dávno rozebrané. No, tak samozřejmě, my jsme byli součást Rakousko-Uherska, které vlastně jako v podstatě jako stát spíše vnitrozemský, prostě nebylo u toho dělení té Afriky a té Ameriky a ani Asie, takže vlastně Rakousko mělo minimální kolonie a my jako Češi jsme neměli žádné. Takže po vzniku Československé republiky v roce 1918 tady padaly návrhy, že bychom měli požádat mocnosti Anglii, Francii, aby nám teda něco dali.
Jo, mluvilo se tady o Madagaskaru, jo, mluvilo se o nějakých částech Asie, mluvilo se o některých afrických územích, že bychom jako mohli tady mít. Mluvilo se třeba o Togu. Togo tehdy mělo 3 miliony obyvatel, že by mohlo taky jako se stát naší kolonii. No, v podstatě nakonec Masaryk, prezident Masaryk, veškeré tyto návrhy prostě odmítl. A možná dobře udělal, jo, protože tím jsme si vlastně tu karmu jakoby neskazili. A naopak trošku koloniální status u nás mohla mít ta Zakarpatská Ukrajina. To byla tehdy součást té nově vzniklé, vlastně uměle vzniklé Československé republiky. My jsme k té Zakarpatské Ukrajině vlastně neměli nějaké historické vazby. Ke Slovákům ano. K té Zakarpatské Ukrajině jenom velmi slabé vazby. Nicméně my jsme vlastně jí trošku jakoby kolonizovali, a v tom pozitivním slova smyslu, protože my jsme tam jako Češi tam vystavili opravdu infrastrukturu, jo, ze které oni dodnes vlastně do jisté míry vlastně žijí. Takže já jsem za sebe jsem moc rád, že my jako Češi jsme si tím kolonialismem tu karmu nepoškodili, ale máme jiná témata, kterými jsme si tu karmu teda zaneřádili opravdu hodně. Můžeme se o tom klidně teď pobavit, protože to je taky jako velké téma. Můžeme zmínit ta traumata českého národa a ta Bílá hora, o které se dneska budeme bavit, protože se blíží výročí 400 let Bílé hory, tak ta zdaleka není jako jediným traumatem, které tady máme. Ono, když se už podíváme, jenom vlastně jak vznikal ten český stát v tom raném středověku, v tom období svatého Václava, tak prostě tady vidíme ten jeden rod Přemyslovců, který postupně jako se zmocňoval vlády nad celými Čechami a poměrně dost nevybíravě přitom likvidoval ty další rody, které tady, nebo kmeny, které tady byly prostě kolem. My určitě dobře známe smutný osud Slavníkovců, kteří byli vlastně vyvražděni s výjimkou svatého Vojtěcha, jeho bratrance, prostě prakticky všichni byli vyvražděni naráz na hradišti Libice. Ale úplně stejný osud potkal Zličany, kteří sídlili na Kouřimi. Podobný osud zřejmě potkal Doudleby, kteří žili v jižních Čechách. Podobný osud patrně potkal Sedličany a Lemuzy a další ty staré české kmeny, které vlastně zpočátku s Přemyslovci spolupracovali, ale potom se jim stali nepohodlným a postupně jeden po druhým vlastně byli nějakým způsobem tady zlikvidováni. Takže už tento krvavý začátek úsvit českých dějin už sám o sobě jako není nic moc. Čili téma zrada. Téma zrada a téma vlastně jako takové té nesvornosti, kde prostě sice obýváme naše malé území, ale přesto si jdeme docela po krku. Už tehdy to mohlo nějakým způsobem začít. A závist. Taky možná závist, ta agresivita mezi sebou, ta nejednotnost. Určitě tady ty věci se potom objeví dál. Ale třeba další téma, které taky souvisí s tímhle časovým obdobím, které zatížilo naší, tady českou karmu, tak je téma obchodu s otroky. Problém otrokářství se týkal právě hodně speciálně tady českého území. Tím důvodem bylo to, že my jsme vlastně ze západu a z jihu byli obklopeni těmi křesťanskými státy, naopak na severu jsme měli v tom 9. 10. století, jsme měli ty v uvozovkách pohanské, Prusy, Poláky a další. A takže vlastně se to tak trošku nabízelo, se tam vlastně pro ty pohany chodit, pro to otroctví je brát. Mimochodem, tady vlastně to otrokářství pro ty Přemyslovce často zařizovali třeba židovští otrokáři, to je taky téma, o kterém se třeba moc nemluví, kteří potom často ty otroky přeprodávali někam na jich Evropy. Jasně, byl to prostě velký biznis. Jo, tak. A co je docela zajímavé, co se potom stalo, když i Poláci... Ještě prosím tě, v jakým časovým rozmezí se to dělalo? Ano, to bylo to 8., 9., 10. století. A problém byl, když potom v tom 10. století přešli Poláci také na křesťanství. Prostě jo, začali přicházet na křesťanství a už to nebyli pohanští otroci. Bohužel Přemyslovci byli na ty peníze zvyklí, tak si prostě pro ty otroky chodili dál. A to tady právě velmi vadilo. Už třeba některým jako tady Čechům. Jo, třeba svatý Vojtěch, jako velmi vzdělaný a moudrý muž, se stavěl proti obchodu s křesťanskými otroky. Možná právě proto bylo vyvražděno celé to jeho příbuzenstvo na Libici. Všichni ty Slavníkovci, kteří prostě tvrdili, že otrok
otrokářství prostě s křesťanským otroky je nemravné. To, vůbec to, lidmi, že? To nikdo neřešil. Takhle daleko jsme nebyli v té době. Takže otrokářství taky docela jako těžké téma. Když potom přeskočíme o třeba pár set let později, tak tady máme problém husitství. Jo? Husiti taky vlastně znamenali určitý rozkol v rámci Evropy. Takové to rozštěpení katolické církve na ty evangelické a katolické směry. A že byli jsme u toho, bylo to tady u nás. A jak husiti, tak ale i ta jejich protistrana taky se dopouštěli jako příšerných věcí. Rozhodně pro české země i pro celou střední Evropu. To období husitských válek bylo jako docela jako temnou záležitostí. Dalším takovým jako málo známým, ale přitom velmi závažným porušením a poškozením té české národní karmy je třeba účast českých rytířů na křížových výpravách. Jo. Na křížové výpravy jako běžně odcházeli rytíři tady od nás. Vždycky se dali sraz někde na Znojemsku a pak jeli prostě ať už do jižní Francie, kde bojovali proti těm Katarům, těm jakoby kacířům v podstatě, že jo, což byli lidé jako poměrně vysoké úrovně, anebo pluli někam osvobozovat Jeruzalém, prostě bojovat proti nevěřícím. Jo. Takže třeba i to si myslím, že nebylo úplně ideální a taky vlastně možná díky tomu jsme si potom zase my jako Češi vyzkoušeli, co to znamená být předmětem a cílem nějaké křížové výpravy, když nám sem chodili prostě zase dělat ty křížové výpravy zbytek Evropy, aby tedy vyhnali ty kacíře od nás. Honzo, prosím tě, když srovnáš Čechy a Moravu z hlediska karmického, asi ty Češi byli aktivnější, veď? I v těch negativních věcech. No ono, my jsme velmi často tvořili jeden celek. Takže vlastně většina té karmy, kterou jsme si jako Češi a Moraváci vytvořili, tak sdílíme společně. Ale je pravda, že Moraváci v určitých etapách našich dějin šli jako svojí vlastní cestou. Naposledy vlastně za Rudolfa II. Se odštěpila Morava vlastně. Jo, přidala se k tomu jeho bratovi Matyášovi a vlastně tehdy naposledy jsme byli jako dva státní útvary oddělený. Od té doby vlastně kráčíme s Moraváky společně, ale samozřejmě jako Morava v některých věcech si taky šla svojí vlastní cestou. Ale co se týče třeba účasti na křížových výpravách nebo takovýchto věcech, tak tam se to týkalo samozřejmě i jich. Ale třeba to téma vyvražďování těch prvních přemyslovců, tak to už tolik ne. To byla naše záležitost. Tehdy Morava vlastně spadala pod ten státní útvar Velké Moravy a řešili se tam zase třeba svoje jiná témata. Ono obecně to téma je jako velmi nekorektní, ale je to zapotřebí říct, že Češi a Moraváci, vlastně i když jsou si tak velmi blízcí, opravdu jako nejbližší sourozenci, tak vlastně mají trochu odlišnou karmu. Tím vůbec nevybízím k tomu, aby jsme se nějak mezi sebou oddělovali. Naopak, už takhle jsme velmi malý stát, tak samozřejmě musíme držet spolu. Konec konců sám mám půlku příbuzenstva na Moravě, ale jsou tam rozdíly. Ty rozdíly jsou dané tím odlišným historickým vývojem, ale třeba astrologové tvrdí, že část těch rozdílů mezi tou národní povahou Čechů a Moraváků jsou dané i třeba astrologicky. Že my jako Češi jsme ti lvové. Co by omřížem? Co by omřížem? A někdy příliš i na efekt, někdy se dají příliš záležet jenom na té vnější stránce toho. Zatímco Moraváci jsou podle astrologů ve znamení Panny. Takže to Panna se tolik nepotrpí na ten efekt a třeba víc pracuje. A trošku někdy i vadí ta velká slova a velké činy těch Čechů. Takže která se o svoji úrodu, přesně svoji tak. Rodinu. Ano. Čili ta kombinace je dobrá. Jeden musí jít vpřed a dělat takovou tu větší politiku a ten druhý zase naopak dává tu energii do rodiny a do těch nejbližších a do políček a do vinoho. Já si myslím, že to je dobrá kombinace. Ne, my jsme prostě... To zemní a to ohnivý znamení dohromady. Určitě my tvoříme jako dohromady ten harmonický celek, ale pokud prostě třeba se někteří Moravané jako necítí být Čechy, tak naprosto chápu a respektuju je prostě to, že oni skutečně jako tvoří jako určitým způsobem jako autonomní skupinu. Jejíž jako dějiny šly často trošku jiným směrem než ty naše. Oni byli třeba vždycky víc katoličtí, zatímco u nás
třeba před tou Bílou horou bylo skoro až 90% obyvatelstva evangelického vyznání, tzv. Katolického. A potom přišla ta Bílá hora a celé se to otočilo. Takže těch 90% nekatolíků vlastně muselo povinně přijmout katolictví. Přitom před Bílou horou byly vlastně české země vzorem pro Evropu. Protože Rudolfův majestát, který vydal Rudolf II., to byl dokument, který plně zrovnoprávňoval vlastně jako všechna křesťanská náboženství, jo, všechny směry. To bylo v té době v Evropě něco nevídaného. My jsme tedy zažívali jako nebývalou náboženskou svobodu. A mimochodem to máme i dnes teda. Jo, taky máme teď období jako nebývalé náboženské svobody. Ale tam to netrvalo dlouho. Potom po té Bílé hoře byl ten Rudolfův majestát slavnostním aktem rozstřižen a spálen, což udělal osobně tehdejší rakouský císař, aby tím jasně ukázal, že prostě tady ta náboženská tolerance skončila. A pak tady vlastně až do nástupu Josefa II. Vlastně byl katolicismus jako jediné možné povolené náboženství. A ti, kdo hledali nějakou alternativu, tak většinou velmi špatně dopadli. Jenom se tomu období říkalo období temna. Jasně. Ano. Náš národ. Tak ono, taky to přineslo některá pozitiva. To zase... Například? Třeba rozvoj češtiny. Ono se říká, že... Až později, ale ne? Tak ono, ono obecně, prostě tady tu rekatolizaci těch českých zemí u nás řídili hodně jezuité. Hmm. Není náhoda, že byli jezuité jako předtím vypovězení. Před Bílou horou byl vypovězení z našich zemí, co by zemští škůdcové. Nicméně oni se potom vrátili, dostali možnost tu rekatolizaci vést a oni se rozhodli, že pro ní budou využívat český jazyk. Díky tomu nám tu češtinu vlastně jako v podstatě zachránili. Jo. Kdyby během 30leté války vyhráli Švédové a ti k tomu neměli často daleko, že konec konců půlka Prahy už byla obsazená Švédy, tak by to vypadalo trošku jinak. Asi bychom tady měli nějaký trošku jiný třeba náboženský systém, zůstali bychom nějakými evangelíky. Ten katolicismus by se sem jako násilím v podstatě nevrátil, ale zase bychom možná mluvili německy. Jo? Zase bychom, jo, tvořili bychom to možná... To jsme stejně mluvili později. Součást, jasně, ale ta čeština by vlastně byla vytlačena úplně na okraj a Bůh ví, jestli by z ní nebyl dneska jenom nějaký ten buď vymřelý nebo okrajový dialekt. Jo? Zase by to mělo třeba svoje nevýhody. Takže já nechci tvrdit, že všechno, co se odehrálo po Bílé hoře, byla doba temná. Jo? Ale děli se tady jako velmi ošklivé věci. Ta česká inteligence musela jít do emigrace. A pak ještě v dějinách ta emigrace byla tady jako vícekrát. Že? To téma se nám tady opakuje mnohokrát. A možná, že na poměr obyvatel ta emigrace po té Bílé hoře byla vůbec jako největší. Že největší procento té inteligence muselo vlastně odsud odejít. Jo? Jenom připomenu, že Jan Amos Komenský odcházel v podstatě ze 4000 členy jednoty bratrské do Slezska, tam založili nebo rozšířili město Lešno a těšili, že se budou moc vrátit časem. A 30letá válka nakonec dopadla tak, že už se vrátit nemohli. Prosím tě, nějak vypadlo, kdo je sem tenkrát pozval Švédy? Načí to byl popud? No, tehdy v podstatě tady existovaly jako takové jako mocenské koalice, které spolu jako bojovaly a neustále se to nějakým způsobem jako přelévalo. Takže a Švédsko bylo v té době velmoc. A kdo měl ten největší zájem, aby vlastně... Tehdy byly Švédové třeba propojeni, já nevím, s Angličany, potom byly propojeni s Francouzi. A ono nějak tak jako přirozeně vlastně nás mohli brát jako součást takového toho svého třeba i náboženského prostoru. Mm-hmm. Ono, konec konců, my jsme si taky vlastně zvolili jako svého krále tehdy, Fridricha Falckého, že jo, ta Falci taky na severu tam, tak jako vlastně severní část Německa, takže vlastně jako přirozeně tady tento prostor oni brali jako svůj a bojovali právě zase s tou habsburskou koalicí, na její straně byli třeba Bavoři a prostě další. Takže to se tak jako přelívalo a hlavně ty mocenské koalice se různě prostě měnily. Dokonce nebylo zvykem, nebo bývalo zvykem, že často i třeba jednotliví vojevůci přebíhali se svým vojskem z jedné strany na druhou, jak to bylo zrovna pro mě výhodné,
tehdy to náboženství často pak už byla jenom záminka, takže prostě kolikrát prostě evangelický vojevůdce přeběhl ke katolíkům. To je třeba případ i našeho známého Alberta z Valštejna, který tak udělal vlastně to tež. Teď jsem zrovna na něj myslel. Jasně. Takže jemu evidentně nešlo o nějaké náboženské záležitosti, jemu šlo primárně prostě o to, kde bude mít větší kořist, kde bude mít větší zisk. A on byl označoval jeden čas jako zrádce, že jo? No, tak on nebyl moc populární, ale zase, jak nás historie učí, i člověk, který třeba mohl mít v těch politických věcech jako velmi takový jako nehezký charakter, tak mohl být třeba osobně jako člověk velmi ušlechtilý a vznešený. Když se podíváme, co, jaké umělecké díla, jako umělecké sbírky shromáždil Albrecht z Valštejna, jakým harmonickým způsobem třeba vyladil tu barokní krajinu na její Čínsku, jak se krásně choval k tomu svému území, jo? Tak vlastně vidíme, že byla to citlivá duše. Ale někteří Hitlera byli lidi taky. přes toho zatím nemáme moc rádi. No. Tak taky vždycky záleží, jak se na to koukáme. Jestli se díváme na ty jeho politické a vojenské skutky, nebo jestli ho posuzujeme jako člověka a třeba to, co nám tady zase zanechal třeba v té krajině nebo v oblasti umění. To jsou často dost protikladná témata. Takže je tam pořád jako tak nějak nabíhá to slovo zrada, že to bylo naše čas jako velké prokletí. Ta zrada, že jsme se zrazovali navzájem a ještě nedávno jsme to zažívali. Zrada uvnitř vlastně naší země. Ano, pokud někdo má pocit, že se dějou pletichy, zrady a nějaké takovéhle věci teprve v moderní době, tak ať si přečte nějaké české dějiny. Prostě tady se vždycky intrikovalo. No. Vždycky. Ti čeští pánové, ti čeští šlechtici. To prostě kdo jim dal víc, to pro toho hlasovali, toho volili. Prostě tady, jo, celé české dějiny jsou prostě plné jako zrady. Tím netvrdím, že jiné evropské národy jsou na tom lépe. Prostě vždycky se pletichařilo v té politice, prostě vždycky šlo o moc, v prvé řadě o peníze. Takže tak, nicméně my jako Češi myslím, že jsme byli obzvláště vyhlášeni tím, že jsme byli ochotni prostě prodat za peníze svoji vlastní babičku a že jo, ta úplatnost tady prostě byla jako vždy opravdu hodně velká. Je to, řekněme, součást naší národní povahy. Tam já vlastně celou dobu mířím, že to bylo součástí naší povahy, když ještě na čase pomalinku tohle uzavřít, tohle téma a rozpustit. Tak pokud je to součástí naší národní povahy, tak se to asi úplně jednoduše nerozpustí. Ono to nějakým způsobem tady budeme mít pořád. Ale co je důležité, abychom si to zvědomili. Mm-hmm. Jo, protože nejhorší je takové ty věci, které jsou vytěsněné v tom podvědomí. Mm-hmm. Jo, my jsme ti hodně neděláme špatného, ne, když si uvědomíme, že opravdu jsme vždycky jako šli s tím, kdo nám často dal víc. Ale zase ne všichni, že byli tady, taky, tady bylo hodně lidí, kteří prostě měli pevné přesvědčení, i když na to většinou dojeli. Že máme oba vzory, ano. Tak si prostě uvědomit, že je to součástí naší povahy, nebo naší národní povahy, ale prostě je zapotřebí s tím začít něco dělat. Pracovat, dívat se na to a říkat si třeba v tom našem jako osobním životě, neprodávám teďkom sám sebe, jo? Neprodávám svoji vlastní duši, svoji čest, jenom za nějakou výhodu, jo? Dočasnou třeba. A klást si takové otázky a vzpomenout si na ty velikány českého národa, kteří se prostě nenechali koupit. Jo, na Jana Husa, na Jana Amose Komenského. A měli jsme jich samozřejmě mnohem víc, tady těch jako významných osobností, kteří prostě si stáli za svým, i když je to často stálo život, nebo prostě museli zaplatit poměrně vysokou daň za to. V podstatě vždycky jeden extrém vyvažoval druhý extrém, viď? Ano, ano. Máme ty mravní velikány a máme i to velké množství těch úplatných a prodejných jako šlechticů, měšťanů, politiků tehdejší doby. Někdy mám skoro pocit, že řada těch dnešních politiků jsou pouze reinkarnacemi těch původních politiků, kteří už tady někdy byli a že přišli znovu. A trošku se obávám, že pokud sem přišli, aby dostali tu druhou šanci to napravit, tak to zatím moc jako nejde. No. Že zatím dělají to samé, co dělali tehdy, to znamená loupí v podstatě, byť už dneska ne pomocí ozbrojené tlupy, ale pomocí prostě nějakých jiných možností, ale nějaký sofistikovanější, ale ta podstata je v podstatě stejná. Ale nechci na Čechy nijak nadávat. Naopak, já si myslím, že jako národ máme velký potenciál. A pokud se nám tady podaří jako více prosadit to duchovní obrození,
A to nikdy nebude téma úplně pro celý národ. Vždycky tady bude nějaká část národa, která to třeba nepochopí. Ale pokud jenom nějaké to velké, to nadkritické množství lidí u nás se jako nějakým způsobem spirituálně otevře, tak ono to může být ten starter. Že? Tady jo, to srdce dokáže zažehnout ty děje vlastně jako v celé té Evropě. Takže je možný, že pokud my to dokážeme, tak to bude mít jako dobrý vliv na ty naše sousedy. A musíme si uvědomit, že my máme jako velký a významný sousedy. Že? Máme tady prostě to obrovské Německo, máme tady to velký Polsko. Pokud oni uvidí, že my to tady umíme a vlastně se to jako bude šířit, tak možná, že i oni, a to pak už nepůjde zastavit, ten proces určité jako změny hodnot, abychom na všechno nekoukali jenom přes ty peníze a jenom přes tu moc. Ale dívali možná se. Je to i náš úkol, viď? Svým způsobem. Způsobem se teď úplně rozkašlal. Ano, jasně. No tak já si nechci klást jako na bedra jako reformu, mravní reformu českého národa. ale je zapotřebí o tom mluvit a vytahovat ano. Ta stínová témata ven, abychom si uvědomili, že prostě nejsme vyvolený národ, nejsme žádná holubičí povaha, nejsme prostě něco lepšího než naši sousedé, že máme svoje vlastní témata, na kterých si můžeme zapracovat. A když na nich zapracujeme, tak na druhou stranu máme ten potenciál jít dopředu velmi rychle. A já bych byl rozhodně pro to, abychom to udělali. A konec konců ta témata, té Bílé hory, která jsou teď akutní, nebo aktuální, protože... Akutní aktuální, ano. 2020 se to nabízí. Těch 400 let výročí opravdu jako má svoji symboliku, nejenom číselnou, ale i jako vnitřní, tak nám jako umožňuje především přestat mít v podvědomí ten pocit té rozdělenosti toho českého národa. Tady prostě vždycky už prostě nějaký, tady jedeme těch 400 let, to rozdělení už díl, jedeme to rozdělení na, tady my jsme ti evangelíci a máme pravdu, nebo my jsme ti katolíci a máme pravdu. Jo. A to rozdělení toho národa na ty jako dva směry vnitřní už je vlastně v dnešní době zbytečný, protože dneska je nám většině dnešních lidí úplně jedno, jestli jsme katolíci nebo evangelíci. Mm-hmm. Protože obecně je vidět, že zájem o křesťanství u nás prostě obecně klesá o všechny směry. V podstatě. Takže z toho... Dokonce jsme na prvním místě celosvětovém žebříčku, co se týče interesu o náboženství, staré struktury náboženství. Honzo, prosím tě, co vlastně stálo u kořenu toho konfliktu na Bílé hoře? Především to byla taková jako snaha těch českých stavů neboli českých šlechticů si jako vzít tu vládu do svých vlastních rukou. Jim prostě nevyhovovala ta vláda Habsburků, proto Habsburka sesadili. Místo toho si nasadili sem toho Fridricha Falckého. Z části to bylo i tím, že ti čeští stavové byli vlastně rozmlsáni tou dobou Rudolfa II., který udělal z Prahy hlavní město, byl nábožensky tolerantní a podobně. A jim to vlastně chybělo, tak chtěli dál, aby ta Praha měla to důstojné postavení, takže si zvolili svého krále a nejenom to, dokonce se vydali z armádu k Vídni. A Češi ostřelovali Vídeň. Dokonce měli prý i vojenskou schopnost tu Vídeň tehdy dobít. Například z koho? Sami. Oni se rozhodli, že Habsburku ukážou, co proto, a prostě udělali vojenské tažení na Vídeň, které předcházelo té Bílé hoře. Ostřelovali Vídeň a rozmlátili velkou část Vídně svými děly. Čechové. Pak potom čeští stavové se vrátili zpátky a na Habsburkové vyslali trestnou výpravu, v podstatě, jo, která měla zase zpátky je potrestat. Odveta. Jako odveta. Mm-hmm. Tady bylo to vojsko, co nakonec došlo na Bílou horu. Tady to vojsko po cestě vypálilo město Písek takovým způsobem, že zabilo všechny jeho mužské obyvatele, asi 3000 mužů. Zcela vypálilo a zničilo městečko Poříčí, které se od té doby nazývá Spálené Poříčí. A pak už došlo na Bílou horu, tam se utábořilo. Ano. A chystalo se udělat nějakou jako v podstatě demonstrativní akci zase na tu Prahu. Zase to vojsko nebylo tak silné, aby bylo schopné tu dobře opevněnou Prahu dobít. Takže kdyby ta armáda, stavovská armáda, kdyby měla trošku lepší velení, tak Bílá hora vlastně vůbec nenastala. Nicméně, samozřejmě to bylo velmi nejednotné, že bylo to tady rozhádané. Ti pánové tady se tak jako přehazovali odpovědnost sami mezi sebou, ti čeští. Jo, nemělo to pořádné vedení. Nechyběl tady nějaký silný velitel a tak podobně, takže pak když vlastně oni tak jako jenom tak zkusmo ti císařští vlastně před tou Bílou horou si tak jako šli tak trošku jako vyzkoušet a očukat to vojsko, tak vlastně vyhráli. Protože to vojsko, to naše, nebo tady to stavovské vojsko se dalo vlastně před ním jako na útěk
A ještě pořád mělo možnost se zavřít v těch hradbách. Tí Habsburské vojsko prošlo městskou bránou až druhý den. Prostě pořád ještě bylo možné, aby se ta Praha jako nějak jako sebrala k odporu, ale nebyla vlastně schopná to udělat. Mě to třeba velmi připomíná to, co se tady dělo po tom roce 68. Jo? Kdy postupně jsme jako ustupovali, až nakonec jsme tady měli tu normalizaci a prostě jo, a ztratili jsme v podstatě 20 let jako vývoje, no, jako gubernie cizího státu. Tak to podobné se nám, vlastně, jo, včetně té nucené emigrace a tak podobně. Takže něco podobného se vlastně dělo tehdy. Takže ta nejednotnost, ta neschopnost... Ta nejednotnost, to je ten hlavní problém, protože zatímco část tady bojovala, abychom zůstali sami sebou, tak za zády jejich, ne prostě ta druhá část, ty naší politiky, už dohadovala... Přesně tak. Spojenectví. Ano. A to bylo v 68. a nebo Bílá hora. Ano. Já si myslím, že tohoto je ten základní problém. Ta nejednotnost. Ano, že vždycky se to najdou. Zrádcovství. Najdou se zráci. Ano, každý národ měl své zráce v dějinách, ale my jich máme nějak hodně. Jo. A to je... mohli přestat. A už bychom s tímhle bychom mohli jako přestat. Tak je to i s těma migrantama. To je neustálá schizofrenie u nás. S čím? Třeba s migrantama, že jo? Třeba Maďarsko má jasno, ale my jsme neustále schizofrenii. Jedna část politiku by to sem pustila, a druhá část zase naopak dělá všechno proti tomu. Jakože jenom malý příklad, že to je pořád dokola, viď? No tak ono trošku taky, ale navíc, ještě když jsme se dostali zase zpátky k tématu to příchodu těch lidí k nám z toho jihu, tak že k nám v celku pravidelně ještě před Bílou horou chodila turecká vojska. Jo? A prostě Turci byli expanzivní velmi, snažili se jako, nebo lepší, přesnější název je Osmanská říše, ano, která byla tady podstatně větší než je třeba dnešní Turecko, tak jako útočila na Evropu. A zase. Naši předkové platili obrovitánskou armádu 10 000 jezdců, kteří pomáhali na té srbské hranici na Dunaji, zatlačovat Turky zpátky. To je, tam šlo velký množství jako toho tehdejšího HDP. Šlo prostě na ochranu té hranice. Že? My jsme tam dneska poslali 20 nějakých našich policistů, kteří taky pomáhají střežit někde v Makedonii tu jižní hranici šengenského prostoru. Je to moc dobře. Abych se určitě neváhal, nebo líbilo by se mi, kdybychom taky tam klidně poslali těch, možná i těch 10 000 jezdců, jako tě naše předkové. Když bychom je dneska těžko u nás jako hledali někde. Ale je málo známo, že prostě čeští a moravští šlechtici platili provoz obrovské protiturecké pevnosti, největší svého druhu, která dneska se nachází ve městě Nové Zámky na Slovensku u Nitry. To byla pevnost, která byla téměř plně financovaná právě tady z Moravy a z Čech. Sloužili tam jako šlechtičtí synci tady od nás, kteří tam vlastně jako měli starosto vojsko. A tam právě ta pevnost měla odrážet ty Turky, aby nedošli až na Moravu a nebo do Čech a neplenili tady. A ti Turci pak stejně tady jako vešli, stejně tady plenili. My nemáme historicky dobrou zkušenost s těmi příchozími tady jako vodu na jevejš. Takže z tohle pohledu bychom se měli někdy rozpomenout na tu naši tradici, říci, že ti naši pradědové tady bojovali za určité, za určitou územní celistvost, a říci, že prostě to chceme taky tak. Ano. Že to není nějaký výmysl, to je jenom pokračování té linie, kde prostě historicky na naše území, prostě naše území nechcem předat nikomu, kdo si ho jde třeba jenom vzít a vlastně nic nepřináší. Ano. Ale abychom se vrátili ještě zpátky k tomu tématu. Ano, to dokončili Bílá hora, že? K tématu Bílé hory, tak tam je jako velmi zajímavý ještě jeden aspekt, o kterém se taky nemluví. A to je aspekt určité černé magie. Protože my víme, že vlastně ta černá magie, nebo vůbec magie jako taková, se v té době, v tom 17. století, jako hojně studovala. Nejenom vlastně Rudolf II., ale vlastně i ti další příslušníci toho habsburského rodu byli velmi zběhlí v magii a oni vlastně tu magii potom použili vlastně na podrobení toho českého národa, který si je nepřál. Jenom znovu opakuju, že těch 90% Čechů v té době bylo evangelické víry a podporovalo v podstatě ty české stavy, kteří se chtěli jako otrhnout, aby byly Čechy a Morava jako samostatnou entitou.
samostatným státním útvarem. No a tak v podstatě Habsburkové poté, co vyhráli na Bílé hoře, tak udělali vlastně několik jako magických aktů, které vlastně do jisté míry taky na nás tady pořád jako trošku leží. A je dobré si minimálně vyjmenovat, abychom u nich věděli, že to tady jako bylo. Tak především to bylo to zničení a spálení toho manifestu, kterým nechal Rudolf II. U nás rovnoprávnost pro všechno náboženství, ale ještě víc to potom bylo vidět na té popravě 27 českých pánů. Jo, už jenom to číslo 27 používá se v magii jako číslo, které je negativní. Potom na den té popravy byl vybrán den letního slunovratu. Ten letní slunovrat je úzce propojený vlastně s Prahou i s celými Čechami. Konec konců Karel IV. Stavěl Karlův most tak a katedrálu sv. Víta tak, aby vlastně poskytovali to velkolepé světelné divadlo, které je vidět vlastně jenom v den letního slunovratu, kdy zapadá slunce vlastně nad katedrálou sv. Víta tak, aby to bylo vidět z té staroměstské mostecké věže. Prostě je to, jako ten slunovrat byl pro nás, má to ještě samozřejmě mnoho dalších souvislostí. Proč je letní slunovrat pro Prahu jako klíčový a zásadní den? A pokud tady na tenhle ten den vlastně usekali hlavy 27 českým pánům na staroměstském náměstí, tak vlastně můžeme to brát, že to byl skutečně jako akt jakési černé mše, kdy došlo jako k určitému velkému jako energetickému poškození té schopnosti Čechů prostě si třeba sami vládnout. A tento akt potom byl ještě posílen jako celou řadou jako dalších aktivit, nejenom postavením toho Mariánského sloupu na Staroměstském náměstí, který stojí vlastně přímo naproti tomu místu, kde bylo to popravčí lešení, ale třeba i na Bílé hoře byl postavený jako potom rozsáhlý klášter Panny Marie Vítězné, který taky tam vlastně fixuje tu energii toho vítězství. Byly postaveny některé další stavby v Čechách, které měly vlastně jakoby trošku posílit vlastně tu habsburskou a katolickou dominanci nad českými zeměmi. To je téma, o kterém se nemluví. Ale nemůžeme ho, já ho taky nechci přeceňovat, ale prostě je tady cítit a mnozí citliví jedinci, kteří se zabývají českými dějinami, to tam cítí, že ještě pořád ani vlastně tuto záležitost jsme ještě tak jako úplně si nevyčistili. A pořád možná v nás je někde zakódovaný ten komplex těch 27 českých pánů, kteří vlastně přišli o hlavu. A potom ten komplex těch tisíců skvělých Čechů, kteří museli uprchnout. To všechno mluvím o té Bílé hoře a vlastně do jisté míry si to možná neseme taky spolu. Stejně jako pocit té zrady, té části obyvatelstva a ten pocit té nejednotnosti a toho vzdoru, protože tady vlastně po celou dobu té rekatolizace tady pořád se udržely tajné skupinky těch evangelíků, jo, českých bratrů a dalších, kteří prostě nechtěli vlastně na to přistoupit. Takže vlastně to disidentství tady taky bylo vždycky vlastně, jo, a tak. Tak je dobrý to vědět, že jsme to tady měli, ale že už je čas skutečně tady ty staré koncepty jako oprostit. My dneska jako Češi tady jako národ, poměrně malý národ v krásné zemi, která má poměrně dost vody a poměrně dost úrodné půdy, jako možná budeme čelit úplně jiným výzvám teďkom, jo. Teď už prostě není důležitý, kdo se hlásí k jakému náboženství. Pro nás je třeba teď důležitý, abychom si prostě udrželi tu územní celistvost, abychom si udrželi ty naše přírodní zdroje, které tady máme, které budou mít za pár let možná cenu zlata. Kvůli těm klimatickým změnám, které teď probíhají. Jo. Takže teď je asi fajn, abychom opravdu se přenesli, odpustili si to, uvědomili si, že jsme obě ty strany si tady vždycky dělali jako ošklivé věci, abychom nad tím udělali tu tlustou čáru, odpustili si to, abychom se tomu už jako, abychom to nejtřili, ale připomínali si to, ale nejtřili to. Odpustili si a jako tak trošku jako táhli. A teď to výročí těch 400 let od bitvy na Bílé hoře. A potom příštím roce, až budeme slavit těch 400 let od popravy 27 českých pánů. Tak to jsou ty momenty, kdy můžeme jako opravdu si odpustit. Jo, a říct, že už je čas jít dál. Honzo, úplně ze vším s tebou souhlasím a měla bych na závěr ještě jednu otázku. V podstatě Švédové tenkrát odvezli možná 80% českého bohatství, artefaktů
z naší země, co to s národem udělalo a jestli to má ještě doteď určitou rezonanci. Tahle díra, která tam vznikla, to totální mínus. Když jsi bohatý pán a někdo ti vezme veškerý majetek, tak schudneš. A nejenom teda materiálně, ale svým způsobem i na duchu. Svým způsobem. Určitě. Ta 30letá válka, to byla možná snad nejhorší válka na našem území vůbec. Ta naše krajina prostě byla zničená, vypálené vesnice, obrovský úbytek obyvatelstva, to všechno tady jako bylo. A co se týče těch odvezených věcí, tak to nebyly jenom Švédové. Nezapomeňme, že po smrti Rudolfa II. V roce 1611, to znamená těsně vlastně před těmi událostmi bělohorskými, už tehdy Habsburkové vlastně odvezli velkou část jeho sbírek z Prahy do Vídně. Třeba takzvané kopí osudu, kopí svatého Longina. Jako významná relikvie, možná druhá nejvýznamnější relikvie křesťanského světa, byla už tehdy odvezená do Vídně. Takže vlastně ta Praha už byla tak jako, řekl bych, z části vykradená před tou Bílou horou. A ty Švédové vlastně si vzali ten zbytek, jo, co mohli. Takže samozřejmě znamenalo to jako velké shodnutí. Na druhou stranu, my jsme se s tím jako národ nějakým způsobem to jako srovnali. Jo. Takže jsme přišli u některá umělecká díla a takovéhle věci. Jako katedrálu nám nikdo odvést nemohl. No. Naše energetická místa nám nikdo vzít nemohl. To kopí ale musel být hodně znát. Kdo měl kopí, tak měl obrovskou moc a sílu. Do dneška to tak je. Je to tak, těch silných relikví, který třeba nazbíral Karel IV. A které se tady jako nějakým způsobem v té Praze třeba dochovaly až do těch rudolfijských časů, tak těch určitě bylo jako dost odvezených. Na druhou stranu, my zase nemůžeme odvozovat sílu národa jenom od středověkých relikví. I když by se mi určitě líbilo, kdyby třeba jsme je měli tady na Pražském hradě a koneckonců my tady máme ty naše korunovační klenoty, což je nesmírně silný energetický artefakt. Máme je v daném naprosto krásné místě, že jo, vlastně v korunní komoře nad svatováckou kaplí v katedrále. Jo. Takže vůbec se nedá říct, že by jsme na tom jako byli nějak úplně špatně, že bychom, a hlavně máme prostě snad nejhustší síť energetických míst vlastně v rámci celé Evropy, nebo minimálně v rámci celé střední Evropy. Vlastně. Máme prostě lidi, kteří mají jako velmi otevřenou duši. Takže já se z tohoto pohledu jako budoucnost Čechů vůbec nebojím, pokud dokážeme překonat ty žabomyší války a ten pocit, že musíme pořád proti něčemu protestovat, že musíme být pořád vůči, jako v nějaké opozici vůči něčemu. Ano. Jo, jak by se nám lépe fungovalo, kdybychom si dokázali zvolit třeba nějakou politickou reprezentaci, která by byla tak jako víc v pohodě a mohli bychom opravdu jet jako všichni rychlým tempem nějakého spirituálního, ale třeba i hospodářského rozvoje. Ano, prostě naučme se táhnout za jeden pro vás. Aspoň trochu se sjednotit, aspoň trochu respektovat postoj druhého. Já to beru jako obrovskou výzvu. Teď 8.11. vlastně vnímám takové určité vyvrcholení a uzavření jedné, aspoň teď po energetickou informační stránce, tak jedné dlouhé etapy. A moc se těším na celý ten akt. Cesty k sobě se samozřejmě budou zúčastňovat. Akce na Bílé hoře, nejenom energeticky, ale i fyzicky. Takže pojďme teď, jak jsi sám říkal, udělat kvantový posun a zakopejme válečnou sikeru mezi frakcemi a skupinkami a politickými stranami. Neustálý věčný rozpor. Buďme rádi, že jsme Češi, buďme rádi, že máme tak krásnou zemi a zkusme prostě. Ano. Teď naši pozornost přemístit od bojů k něčemu, co je pro nás jako reálně důležité. Ano. Tak já děkuji za pozvání dnes. A já tobě děkuji za nesmírně zajímavé téma a za nesmírně zajímavé povídání. Tak měj se co nejlíp. A na Bílé hoře neviděnou. Neviděnou.